Tak, vážení, já vás tady vítám v novém roce z Poslanecké sněmovny, z klubu Pirátů a jsem tady s Markétou Gregorovou. A my jsme se rozhodli, že po vzoru jednoho slavného televizního pořadu Bořiči mýtů budeme uvádět některé hoaxy a některé dezinformace na pravou míru. Zejména kvůli tomu, aby třeba poslanci z jiných stran měli patřičné informace, protože naším cílem je digitálně propojená, vzdělaná, svobodná a informovaná společnost. Pilíře jsou tedy čiži. Takže například pro pana Volného z SPD, který tvrdí, že lídrem evropských pirátů je muslim. No tak si to nyní proberem. Markéto, prosím tě, jakou ty zastáváš funkci v rámci evropských pirátů? Já jsem předsedkyní Evropské pirátské strany, Ivane. Takže tady hnedka máme první nesrovnalost tvrzení SPD. Lídrem evropských pirátů je žena. A pokračujeme dále. Markéto, jsi věřící? Nejsem. Ty jsi ateistka? Řekněme. Ano, takže uvedení druhého nepravdivého faktu na pravou míru, nejenom, že lídrem evropských pirátů je žena, ale je to žena ateistka. Mám si už jen tak cvičně dvě poslední věci, aby jsme naše diváky nenudili. Byla jsi někdy v zahraničí na studijním pobytu, například od Erasmu? Nebyla, představ si to. Ano, znáš pana Sorose? Ne, neznám, neměla jsem s ním kafe ani... Takže to ta napojení na pana Sorose také není pravda. A poslední věc, máš nějakou vlastnost, která by z pohledu, řekněme, těch alt-right nebo těch populistických stran mohla být vykládána negativně? Jíš maso? Ne, nejím. Pokud zrovna nejím maso. Aha, takže dalo by se říci, že jsi částečně vegetariánka. Tak nějak. Takže na závěr tohoto našeho krátkého briefu, nejen po pana poslance Volného, tady sedí Markéta Gregorová, je to lídrině Evropské pirátské strany, takže je to žena ateistka, která by chtěla zapracovat na svém vegetariánství, nezná pana Sorose a nebyla od Erasmu na zahraničním pobytu, což je věčná škoda, protože to je jeden z nejúspěšnějších evropských programů ve věci vzdělávání. Love and Peace 2019.